Dobrý večer. Tak, dobré popoludne. Takže dobrý večer, anebo dobré odpoledne. Myslím, že nečasto máte polských kaznodějů. Myslím, že polsky mluvící kazatele tady nejsou mezi vámi moc často. Polska i Čechy jsou tak blízko za sebou, že právě vůbec neznáme. Že Poláci a Češi jsou tak blízko sebe, že se skoro vůbec neznáme. Nedávno u nás v Polsce zrobili také badania. Tak není tomu dlouho, když v Polsku byl takový průzkum. I jaký je ulubený národ Poláků? A otázka zněla, který je oblíbený národ u Poláků? Češi měli první místo. A český národ byl na prvním místě. Jako neoblíbenější národ. Na druhém byli Amerikáni. Na druhém místě byli Američané. Znáči, že Coca-Cola je lepší než Coca-Cola. A to znamená, že Coca-Cola je lepší než Coca-Cola. Takže vůbec zastávám, že je potřebný tlumač. Takže já vlastně uvažuju, zda tady je zapotřebí, aby někdo překládal. Já myslím, že váš polský je lepší jak můj český. Myslím, že vaše polština je lepší než moje čeština. I vím, že jsem chyba jediným pastorem v kostele braterským, který nezná českého. A jsem asi jediný kazatel v církvi bratrské, který neumí mluvit česky. Ale je taká příčina, dlačego tak je. Ale je proto určitý důvod. Nikdy neplánovám pracovat ani mieškať v Čechách. Nikdy jsem neplánoval, že budu pracovat nebo bydlet v Česku. Vychovávám se blízko hranice s Čechami. Vyrůstal jsem blízko hranic s Českou republikou. Ale vlastně nikdy neznávám Čechů. Ale tak nikdy jsem nijak nepoznal český národ, Čechy. Kdyby mi ktoś kiedyś powiedział, že vede pastorem v Čechách, to bym go do dobrego lekarza poslal. Kdyby mi někdo někdy řekl, že budu kazatelem v Čechách, v České republice, tak by ho asi poslal někde k lékaři. No ale jste. Ale jsem tady. I musíš se naučit českého. Tak se musím teď učit češtině. Problém, že v Hrudku se českého naučit nedá. A problémem je to, že v Hrádku, kde sloužím, se velice těžce naučíte česky. Když se už naučil jen trochu po česku? Protože když jsem se už trošku naučil česky. I pošel jsem do lidí pokázat, jako fajně už mohu po česku mluvit. A šel jsem k lidem, abych se prezentoval, abych jim ukázal, jak jsem schopen mluvit česky. Oni mi říkali, chlapě, to není česky. A oni mi říkají, chlape, to není vůbec čeština. To je po našemu. To je po našemu. I poddávám se. Tak jsem to vzdal. Když se naučil jsem jedno zdání po česku. Když jsem se naučil jednu větu v češtině. I posadl jsem na dolu tam, kde do pekárny. A šel jsem dole z kopce tam do dědiny, do pekářství. I pěkně po česku poprosil jsem o chleb. A krásnou češtinou jsem požádal o chleba. A paní mi pěkně po polsku povedala, prosím vás. A ta prodavačka mi hezky polsky odpověděla, proše bardzo. Takže jakož prosím, tady. Nejde mi česky. Takže vidíte, že čeština mi moc nejde. Vybačíte mi ten polský i pobogoslavíme našeho tlumáča. Takže mi promiňte, že budu mluvit polsky a požehnejme překladatele. Zostávám poprošený, aby mluvit na témat odvagy. Tak byl jsem požádán, abych posloužil, abych mluvil na téma odvaha. Co je to odvaha? I to je tady dost těkavý téma dla mě dzisiaj. Takže je to pro mě velice zajímavé téma. Dlatego, že z reguły mówca mluví o tym, na čem se zná. Protože ten mluvčí nebo ten, kdo káže, by měl mluvit o něčem, čemu rozumí. A ne o tym, čeho dopiero se učí. A ne o něčem, co se teprve učí. Ale tak jak vy, tak já učím se dopiero odvahy. Ale stejně jako vy, tak i já se učím být odvážný. Chtěl bych být taky, který mohl by vám povědět, že já to už všechno o odvaze vím. Přál bych si, abych byl člověkem, který vám může říct, já už o odvaze vím všechno. I za každým razem to stosuji. A vždycky jsem schopen být odvážný, užívat své odvahy. Tak nie je. Ale víte, není to tak. Mohu o odvaze což povědět? Můžu vám něco říct o odvaze? Dlatego, že vele razy mi ji braklo. Protože mnohokrát mi chyběla odvaha. Jsem pastorem od 25 let. Již 25 let jsem pastorem, kazatelem. Byl pastorem najprv v Polsce. Nejdřív jsem byl pastorem v Polsku. Potom byl v Moskvě, v Rusi. A pak v Moskvě, v Rusku. I ruský łatwiejszy byl jak český do naučení. Pro mě ruština byla snadnější než čeština. Na mnoho prostěji na ruským gavarit, čem na českým. Ano.
Potem byłem pastorem w Estonii, w Tallinie. Pak jsem byl pastorem v Estonsku, v městě Tallinn. To tak mluvě, żeby się przedstawić troszkę. Tak jenom se prezentuju trošku, abyste věděli, kdo jsem. Później troszeczkę pracowałem również dla humanitarnej pomocy w Szwecji. A pak jsem také pracoval pro takovou humanitární organizaci ve Švédsku. Później byłem kapelanem więziennym w Estonii. A pak jsem byl vězeňským kaplanem. I również byłem misjonarzem w Meksyku. A také misionářem v Mexiku. I nemám 80 let. A ještě mi není 80. Ale jakož tak pán dal to, že to všechno se udalo. Ale tak nějak to pán Bůh učinil v mém životě, že to všechno jsem už stihnul. Víte, odvaha to je stan srdce. Takže odvaha to je určitý stav srdce. To nie je coś związane z mięśniami. Není to něco, co je spjaté se svaly. Odwaga nie oznacza wielkości zewnętrznej. Odwaga nie znamená nějakou vnější velikost, rozměr. Ale mówi o wielkości wewnętrznej. Ale spíš vypovídá něco o té vnitřní velikosti. Kiedy będziemy mieć to wielkie spotkanie kościoła przed Bożym tronem. Když budeme mít to setkání církve, to velké setkání církve před Božím trůnem, kdy už nebude polského, českého, ruského, anglického, když už nebudeme mluvit česky, polsky nebo anglicky, myslím, že zobaczymy tam wielu małych tutaj na ziemi ludzi, którzy tam będą wielcy. Myslím, že tam uvidíme mnoho lidí, velkých lidí, kteří možná tady na zemi byli malí. Kiedy byłem misjonarzem w Rosji, když jsem byl misionářem v Rusku, widziałem wielu maleńkich zewnętrznie ludzi. Widział sam tam mnoho ludzi, menší, małe postawy. Ale wielkich w środku. Ale byli to obrzy uwnitrz, byli wielcy uwnitrz. Wiecie, potrzeba odwagi na świecie jest widoczna od pierwszego upadku człowieka w grzech. To, że potrzebujemy odwagi na tomto świecie jest zrejme już od toho prvního pádu człowieka do grzechu. Jak tylko zaczynamy czytać Biblię, protože v okamžiku, kdy začneme číst Boží slovo, Biblii, to už všechno je dobře, tylko první dva rozdíly. Tak vidíme, že jenom v těch prvních dvou kapitolách je všechno dobré. Potom lidé začínají robiť nepořádek. Ale potom lidé přinášejí chaos, nepořádek. I stají před Bohem. A stojí před Bohem. I první, co mluví, to nie já, brak odvahy. A první větu, kterou vyslovil, říká, to nejsem já. To jsem neudělal já. Chyběla tam odvaha. Největším vrogem člověka. A největším nepřítelem člověka. Nie je diabel. Není diabel. Je strach. Ale je strach. Jestli máme strach. Pokud máme strach. To každý vrog vydaje se větší. Pak každý nepřítel se zdá větší. Wielu większych wrogów udało się pokonać, kiedy pokonało się strach. Mnoho lidí mohlo zvítězit nad velkými nepřáteli, protože nejdřív zvítězili nad strachem. Chci vám najpierw powiedzieć taką rzecz o odwadze jeszcze. Takže chtěl bych říct ještě něco o odvaze, které się nauczyłem jako misjonarz. Které jsem se naučil jako misionář. Že odvaga to nie znaczy, že się nie boję. Že slovo odvaha neznamená, že se nebojím. Ale že widzę, že jest coś większego niż mój strach. Ale že vidím, že je tady něco větší, než je můj strach. Coś ważniejszego niż mój strach. Że jest tady nieco důležitějšího než je mój strach. Coś co liczy się bardziej w królestwie Bożym. Że jest tady nieco co se počítá víc v tom Božím království. Pewien polski filozof i pisarz. Jeden polski filozof a spisovatel. Stanisław Jerzylec. Powiedział takie słowa. Řekl následující slova. Nadzieja jest matką głupich. Že naděje je matkou pošetilých, hloupých. Co nie przeszkadza jej być. Ale to, co jí nevadí. Być uroczą kochanką odważnych. Je, když jí milují ti, kteří jsou odvážní. Dlatego, že on się nie zgadzał z tym, že naděja jest dla głupich. Protože on nesouhlasil s tím, že naděje je jenom pro ty pošetilé, hloupé. On mówi, kochają ją odvážní. Ale on říká, že naději milují ti, kteří jsou odvážní. Pewien algierský pisarz. Jeden alžírský spisovatel, algérský. Alžírský spisovatel. Albert Camus. Pověděl také slova, zawsze znajde się odpowiednia filozofia dla braku odwagi. Říká, že vždycky najdeme nějakou vhodnou filozofii,
abychom ospravedlnili svůj nedostatek odvahy. Pierwsza definicja, jaką chciałbym dziś powiedzieć. Także taką první definicji, którą bych chciał tady zmienić. Że odwaga to nie brak strachu, a panowanie nad strachem. Że odwaga to není nieprzytomność strachu, ale je to vítězství nad strachem. Kiedy potrafimy nad nim zarządzać. Gdyż możemy ovládat, gdyż możemy nad nim panować. Kiedy kończyłem szkołę misyjną. A gdy jsem končil misijní školu. Wielki misjonarz, człowiek, który założył w Rosji ponad 1000 kościołów. Jeden wielki misjonarz, który w Rusku założył więc niż 1000 cerkwi. B.H. Klendenen. Klendenen. Powiedział do nas takie słowa. Nam rzekł następujące słowa. Siedzieliśmy w podobnej auli jak ta. A siedzieli jsme tehdy v takové podobné posluchárně, jako je tahle. V pasełku Dubrovským, koło Moskvy. Tam blízko Moskvy. Powiedział, to nie grzech, kiedy się będziecie bać. A on tehdy řekl, že to není hřích, když se budete bát. To je hřích, kdy budete strachu slouchat zamaz vašeho pana. Ale hřích je to, když místo svého pana uposlechnete svůj strach. Bo to, že budete se bát, mohu vám obiecat. Protože to, že se budete někdy bát, to vám můžu slíbit, že to nastane. I kiedy zakładałem můj pierwszy zbór. A když jsem zakládal svou první církev, první společenství. A byl to kostel vězenný. A byla to církev uprostřed vězňů. V kolonii karnej. V trestní kolonii. Zrozumiałem, jak bardzo miał rację. Tak jsem pochopil, jak tento člověk měl pravdu. Postanovili jsme založit nový zbůr. Tak jsme se rozhodli, že založíme novou církev, nové společenství věřící. Já i moja žena byli jsme bardzo mladí. A já a moje manželka jsme tehdy byli velice mladí. Neměli jsme děti. A neměli jsme děti. Dzisiaj máme 4 děti. A dnes máme 4 děti. I nie mieliśmy żadnego doświadczenia. A nie mieliśmy żadne skuszenosti. I przyszło nam założyć kościół w miejscu, gdzie co miesiąc parę trupów w worku wywozili. A teśmy byli na miejscu, gdzie jsme mieli założyć społeczeństwo chrześcijanów, na miejscu, gdzie każdy miesiąc wyważeli niekolik mrtwych w miesiąc. Pamiętam, kiedy przyjechałem pierwszy raz do Tallina. A tak si pamatuju, gdy jsem poprvé przyjechał do Tallina. Modliłem się i prosiłem Boga, żeby mi pokazał, dlaczego jestem w Tallinie. Tak jsem se modlil a prosil jsem Pána, aby mi ukázal, proč jsem tady v tomto městě Tallin. Wiedzieliśmy, że chcemy zakładać nowy zbór. A my jsme tušili, věděli, že chceme zakládat novou církve, nové církve. Po dvou měsících navrátily se 4 staré babče, jeden dědek. Ale po dvou měsících práce se obrátil ke Kristu, obrátili 4 babičky a jeden dědek. Chvála Bohu za nich. A chvála Bohu za tyto lidi. No, ale my čuliśmy, že coś więcej by się chciało. Ale my jsme měli takový pocit, že by se mělo dít něco víc. Jakoś byłem rozczarowany siedząc z 4 babciami studiując Biblię. A tak jsem byl trošku znechucen, když jsem seděl se 4 babičkami a studovali jsme Boží slovo. Já jsem taky sám jak každý chlap. Jsem stejný jako každý jiný chlap, každý jiný muž. Chtěl smoku głowę obciąć. Chtěl jsem tomu drakovi utnout hlavu. A ne s 4 kobietami siedzieć. A neměl jsem teda na mysli nějaké 4 babičky. No one byly kochane. No byly to velice milé ženy, milé sestry. I któregoś dnia przyszedł jeden człowiek na nasze spotkanie. A jednoho dne na to naše setkání přišel jeden člověk. Siedział i uvážně slouchal, co mluvíme. A seděl a pozorně naslouchal tomu, co mluvíme. A já už tedy od kilku měsíců modlím se, aby Bůh pokázal nám, dlaczego jesteśmy v tym miejscu na północy Rosji i Estonii. A v té době jsem se modlil, aby nám Pán Bůh jasně ukázal, proč jsem tady v Estonsku, tam na severu, v Rusku. Dlaczego tam akurat? Proč vlastně na tomto místě? I ten člověk zůstal po náboženství. A tento člověk tehdy zůstal po náboženství, po našem shromáždění. Podšel do mě. A přišel ke mně. I prosto palcem mi v nos pokázal. A ukázal přímo na můj nos prstem. I mluví, jutro pojedeme do vězení. A říká mi, zítra pojedeme do vězení. Jedeme do kolonii kárné jutro. Jedeme zítra do kárné kolonie. Nespytal mě, či já mám čas. Vůbec se mě neptal, jestli mám čas. Či chtěl bym. Jestli bych měl ochotu, chuť. Či může pan misionář by zechtěl jechat? A nebo zda, drahý bratr misionář, by chtěl jít na toto místo? Jutro jedeme do kolonie. On prostě takhle ukázal a řekl, zítra jedeme do trestní kolonie. Vrátil jsem do domu. A tak jsem se vrátil domů. Žena mluví, jak když bylo. A manželka se mě ptá, jak se vedlo? Byly naše babče? Byly tam ty babičky dnes?
Byl, mluví, ale ještě jakýž variant mluví. A říkám, ano, byly tam babičky, ale přišel ještě nějaký blázen. Povedal mi, že jutro jedeme do vězení. A ten blázen mi řekl, že zítra jedeme do vězení. A já mu povedal, že jedeme. A já jsem mu řekl, že ano, že jedeme. Zgrzil jsem se. Souhlasil jsem. Ona mluví, a kdo to byl? A manželka se ptá, kdo to byl? Já mluví, nevím. Říkám, nevím. Jakýž pastor? Jak, asi nějaký kazatel. Pastor. Věděl, že je s pastorem. Říkal teda, že je pastorem. Vidíte, taky z nás byl misionář. Tak vidíte, takový jsem byl misionář. I na druhý den pojechali jsme. A ten následující den jsme tedy jeli. I já se go zpytávám, dlačego ty do mě přišel s tím? A tak jsem se ho zeptal, proč jsi přišel s tímto nápadem ke mně? A on mi mluví, modlívám se. A on říká, no modlil jsem se. I Bůh mi pověděl, že ne každý ze mnou založí nový zbor vězení. A Bůh mi řekl, že ne každý, koho potkám, založí se mnou církev ve vězení. I Bůh mi pokázal, že ty máš na to odvahu. A Bůh mi ukázal, že ty máš tu odvahu. Já? A já říkám, ano, já? Já navěd nevěděl. Já jsem ani o tom nevěděl. Ale pojechali jsme tam. No ale jeli jsme tam. I tam zůstalo moje srdce. A tam v tom vězení, tam jsem nechal svoje srdce. Následně 2,5 roku tam zůstal. Další 2,5 roku jsem tam sloužil, jsem tam zůstal. Přesedělám v vězení více než někteří, kteří v nich seděli skazaní. Strávil jsem ve vězení možná víc než někteří vězňové. Později vám povím trochu více o našem kostele vězení. Později vám možná řeknu něco víc o naší službě, naší církvi ve vězení. Já mám mluvit o odvaze. Protože já mám dnes mluvit o odvaze. Chtěl jsem vám pokázat, odvaha to není brak strachu, ale panování nad ním. Chtěl jsem říct, že odvaha to neznamená, že nemáme strach, ale že můžeme ovládnout svůj strach. Odvaha není přeciveněstvem lenku. Odvaha není protikladem zaleknutí se. Ale je způsobem práce nad ním. Ale je to určitá práce, určité působení na lek. Odvaha to není slepota. Odvaha také není určitou slepotou. I nie jest to, že je celkovitý brak odčuvání strachu. To není život, kdy vlastně nějakým způsobem nevnímáme strach. Ale ještě raz mluvím, to zvyčenstvo nad ním. Ale ještě jednou bych chtěl zdůraznit, že je to vítězství nad strachem. Teraz vám povím což bardzo ważnego. A teď vám chci říct něco velmi důležitého. Odvaha to nie jest kolejná dobrá cecha charakteru. Chci říct, že odvaha to není jenom nějaká další pozitivní vlastnost vašeho charakteru. Ale což, co pozvala vám zachovat pozitivné cechy charakteru. Ale je to něco, co vám pomáhá udržet pozitivní vlastnosti charakteru. V dnu průby. Ve dní zkoušky. Je taký čekavý verset. Je takový zajímavý verš. Všichni známe, je ten nejbardziej známý o odvaze. Všichni ho známe, tento verš, je o odvaze. Jozue 1:9. Jozue, 1. kapitola, 9. verš. Čině přikazám ti, přečtu 1:9. Přečtu Jozue, 1. kapitola, 9. verš. Nepřikázal jsem ti snad, buď rozhodný a udatný, neměj strach a neděs se, neboť Hospodin tvůj Bůh bude s tebou všude, kam půjdeš. I druhý, bardzo, myslím, vážný, druhá kronik, 17:6. A ten druhý verš je druhá kniha letopisu, 17. kapitola. Druhý verš. 17:6. Druhá letopisu, 17:6. Přečtu. Jeho srdce bylo naplněno hrdostí, že chodí po cestách Hospodinových, proto také odstranil z Judy posvátná návrší a posvátné kůly. Tady píše, že chodil po drogách Pána. Je tady napsáno, že chodí po cestách Hospodinových. Vím, že dlatego tady přišli jste dzisiaj. A vím, že to je důvod, proč jste tady přišli. Interesuje vás, jak lépe sloužit Bohu. Protože se zajímáte o to, jak lépe sloužit Bohu. Vím, že nikdo z vás tady nepřišel, by vědět, jak být odvážný, aby komuž to zrobit. Protože určitě tady nikdo z vás nepřišel k tomu, aby získal odvahu někomu něco udělat. Ale přišli jste, protože chcete lépe sloužit Bohu. Amen? Ale přišli jste proto, že chcete lépe sloužit Bohu. Amen? I tu je napsáno, že když chodil on s Bohem. A tady v tom verši je napsáno, že ten král Jošafat, tady, když chodil s Bohem, vtedy nabíral odvahy. Pak na té cestě s Bohem získával odvahu. Ciekawą rzeczą jest, że w Biblii ufność i odwaga są naprzemiennie tłumaczone. Jest zajmowe, że w Bożym Słowu duwiera a odwaga się jak prolinają.
Jeżeli się przestudiuje kilka tłumaczeń, przynajmniej w języku polskim, gdyż alespoń w polszczynie, gdyż przeczytamy niekolik druhu, niekolik przekładu w polszczynie, przemiennie jest ufność i odwaga. Tak ta důvěra, důvěra a odwaga, tyto dwa słowa są jak wzajemnie prolinają w tych przekładach. Jeżeli zostanie nam więcej czasu, będę chciał później powiedzieć trochę o bojaźni pańskiej. A pokud bude mít čas, tak bych chtěl i říct několik slov o bázni, o boží bázni. Jedną ważną rzecz, którą zawsze nauczam mój zbór. Je to taková určitá důležitá věc, kterou vždycky vyučuju ve svém zboru. Že jeżeli boisz się Boga, že když máš bázeň před Bohem, nie musisz się bać już niczego więcej. Tak vlastně už ničeho jiného se nemusíš bát. Nie wiem, jak jest tutaj w centralnych Czechach. Nevím, jak to funguje tady ve středu. Ve středozemí Čech. Vím, že v Polsce je wiele przesądów. Ale vím, že v Polsku je mnoho takových postojů. Ludzie boją się, nie wiem, czarnego kota, który przechodzi przez drogę. A lidé se bojí například černé kočky, když jim přejde přes cestu. Takových několik pově. Přes pruh se boją podat se rękę. A nebo se bojí podat ruku přes prach, když albo někomu podávají ruku. Bojí se, jak je 13. A nebo mají obavy, když je 13. Máte také coś tutaj? Máte nějaké podobné předsudky? Nie ma takich rzeczy tu w Czechach, co? Ja bywałem w kościele, to ja wiem, co? Że nie ma. W cirkwi nie są, určitě. Ja wiem, że nie ma, bo byście tu nie przyjechali dzisiaj. Protože byste tady jinak nepřijeli. Dneska je 13. Wczoraj był 13, wczoraj, to byście nie wczoraj, wyjechali. Wczoraj, takže byste nevyjeli, protože wczoraj było 13. Ja się o was nie martwię. Takže nemám strach. Ja mówię, czy bywa u was w kraju takie rzeczy? Ale są u was, w waszej zemi takowe... Ja. Takové pověry. Takže já zawsze lidem mluvím tak. Takže vždycky mým lidem, mým zborovníkům říkám. Jeżeli bojíš się Boga. Pokud se bojíš Boha, máš boží bázeň, tak už pak nic jiného, ničeho jiného se nemusíš bát. Jeżeli nie bojíš się Boga. A pokud nemáš bázeň před Bohem. To lepiej, żebyś się wszystkiego bał. Tak pak je lepší, aby se bál všech ostatních věcí. Bo musíš na všechno uvážet. Protože musíš dávat si pozor na všechno. Jeżeli boję, mám bojaž pańską. Ale pokud mám tu boží bázeň. I vím, že Bůh mě poslal, abym coś czynił. A vím, že Bůh mě někam posílá, abych něco dělal. To vím, že žádný kot toho nezmění. Tak vím, že žádná černá kočka to nemůže překazit. Ani žádné jakéž tam jiné řeči. Ani nějaké jiné předsudky. Já mohu 13. marca v pátek. 13. března v pátek. O 13:13. Můžu ve 13:30. Kdy 13 černých kotů přejde mi přes drogu. Když 13 černých koček překříží mou cestu. Jechat na nabořenstvo, kde přijde tylko 13 lidí. Tak můžu jet na bohoslužbu, kde přijde jenom 13 lidí. Ponieważ ja wiem, kto jest moim panem. Protože vím, kdo je mým Bohem, mým panem. Moim panem jest Jezus. Vím, že mým panem je Ježíš. A jego nie zmienią żadne trzynastki. A pan Ježíše neovlivní žádné trzynastki. To mówię tylko tego, kiedy ludzie się boją przesądów. Takže to vždycky říkám, když lidé mají strach z určitých pověr a předsudků. Jeśli masz bojaź pańską. Takže když máš ve svém srdci tu boží bázeň. Jesteś kandydatem do odwagi. Pak si kandidátem, patříš k těm, kteří jsou odvážní. Nadáješ se do grona odvážných. Si způsobili být součástí té skupiny odvážlivců. Odvážných. Když máš bojaž Božou. Když máš boží bázeň ve svém srdci. Jak Gedeon. Tak budeš jako Gedeon. Chociaž nevidíš tego sám v sobě. I když to nevidíš možná sám v sobě. To Bůh ti i tak pově, vítaj odvážný člověk. Ale přesto Bůh ti řekne, vítám tě odvážný muži, sestro. I dlatego do odwagi potrzebne jest osobiste doświadczenie Boga. A proto k odwadze potrzebujemy osobni skuszeność z Bohem. Musimy osobiście doświadczyć Pana Jezusa jako Pana. Musimy osobnie se setkać z Jezusem jako Panem. Potrzebujemy przekonania o tym, że rzeczywiście Bóg jest tym, za kogo się podaje. Potrzebujemy se uistić w tym, że Bóg jest opravdu tím Bohem, o kterém čteme, o kterém, jak se on prezentuje. Potřebujeme celu i vizi. Potřebujeme cíl a vizi. I rezignaci, zaraz o tom povím. Ale zároveň i rezignaci, hned se o tom zmíním. V kostele je kilka rzeczy, do kterých potřeba odvahy. V církvi je několik věcí, ke kterým potřebujeme odvahu. I v manželství je kilka rzeczy, do kterých třeba odvahy. A také v manželství je několik věcí, ke kterým potřebujeme odvahu. Pierwsza najważniejsza rzecz, do której trzeba wielkiej odwagi. Ta první věc, ke které potřebujeme hodně odvahy, to jest miłość. Je láska. Czy
ciekawe jest, po polsku i czesku jest trochę na odwrót. My mówimy miłość, jak mamy na myśli miłość i łaska. Ta słowiczka miłość i łaska, milost a láska nějak se v češtině a polštině nějak převrátili, znají, mají jiný význam. Ale one jsou mocno ze sobou vrázané. Ale přesto jsou svázané, tyto dva slova. Odvaga je potřebná do milosti. A potřebujeme odvahu k tomu, abychom milovali. Co to je milost? A co to je láska? Wielu ludzi myślí, že miłość to jest uczucie. Mnoho lidí si myslí, že láska to je nějaký pocit. Coś, co się czuje. Něco, co vlastně cítíme. Kiedy nauczam na temat miłości w moim zborze. A když wyuczuję o lásce w mém zboru. Bardzo jasno podkreślam. Tak velice důrazně, velice jasně zdůrazňuju, že miłość nie jest uczuciem. Že láska to není, to nejsou emoce. To nie jest coś, co ja sobie czuję. To není něco, co já cítím. Ale to je decizia. Ale že je to rozhodnutí. I dlatego do milosti třeba odvahy. A proto k lásce je třeba mít odvahu. Třeba být odvážným do milosti. Je třeba mít odvahu k tomu, abychom milovali. Že dlatego, že dzisiaj svět nás oklamal i uvěřili jsme, že milost to je uczucie. Protože dnes svět nás oklamal a věříme, že láska to jsou pocity, emoce. I slyšíme, jak lidé mluví, už go nekocham. A často slyšíme, když lidé říkají, už ji nemám ráda. Už ho nemiluju. Včera ještě kochal, už nic nekochal. Včera ještě jsem ho milovala, nebo jsem ji miloval, ale dnes už tomu je jinak. To dlatego, že myslím, že miłość jest uczuciem. A to je proto, že lidé si myslí, že láska to jsou emoce. Miłość jest decyzją. Ale láska to je rozhodnutí. Udowodnił to pierwszy kościół. A důvodem je první církev. Kiedy wypędzali ich na Kolosea. Protože když vyháněli křesťany do Kolosea, kiedy ich mordovali i prześladovali, když je zabíjeli a pronásledovali, to jedna rzecz denerwowała wszystkich tyranów. Tak všechny ty, kteří je, ty tyrany, kteří vyháněli křesťany, na křesťanech jim vadila jedna věc. Dlaczego oni śpiewają i dlaczego kochają? Vadila jim ta věc, ta otázka, proč tito lidé zpívají, proč je v jejich životě láska? Czy oni się czuli wtedy fajnie? Oni měli, protože se cítili dobře, když byli pronásledováni a vyháněni. Člověk rozebraný nahý stojí na Koloseum. Když v Koloseum stál člověk nahý. Na očach tisíce. Tisíce lidí kolem. Umírali tvoje děti. Když hned vedle umírali jejich děti. Tvůj muž, tvoja žena. Manžel, manželka. Jak možná bylo bogoslavit? Jak bylo možné v takovýchto situacích žehnat? Jak možná bylo zpívat písně chvály? Jak je to možné, že zpívali písně chvál? Jak možná bylo vybačat vlastním přesladovcům? Jak je možné, že měli sílu odpouštět vlastním pronásledovatelům? Ponieważ miłość to nie jest to, co czuję. Protože láska to není to, co cítím. Dlatego miłość wymaga odwagi. Láska vyžaduje odvahu. Postanowiłem iść za Jezusem. Slova té písně, rozhodl jsem se jít za Ježíšem. I už nevrácám. A už se nechci vrátit. To je moja decyzja. Je to moje rozhodnutí. Postanowiłem dziś, kiedy czuję się dobrze. Dnes, kdy se cítím dobře, tak jsem se rozhodnul. I chcę w tym wytrwać, kiedy będzie ciężko. A v tom rozhodnutí chci zůstat, i když mi bude těžko. Ja wiele razy w życiu zawiodłem Pana Boga. A mnohokrát jsem zklamal Boha ve svém životě. Kiedy zakładałem mój pierwszy zbór. A když jsem zakládal svou první společenství, první zbor. Mieliśmy pierwsze 3 osoby do chrztu. Měli jsme první tři lidi, kteří byli připraveni ke křtu. Ta vězenská mafia działająca na tělní kroni karnej byla bardzo przeciwko nám. A ta mafie, která vlastně působila v té karné kolonii, byla velice v opozici proti nám. Naši lidé přicházeli pobíti, posiňačení, pocenti. A často naše lidé se vraceli pohmoždění, pořezaní. Křesťanstvo mělo velkou cenu. Křesťanství mělo obrovskou hodnotu. I nemělo nic společného s tím, co čujeme. A nemělo nic společného s tím, co cítíme. To, co čujem, to, żeby spakovat lístky i do Polski vrátit. To, co jsem já cítil, bylo, že se mám zbalit a jet zpátky do Polska. Ale moja miłość. Ale moje láska. Já věděl, že zostávám povolaný, by být misionářem. Tam jsem věděl, že jsem byl povolán k tomu, abych byl misionářem. I postanowiliśmy, że zrobimy pierwszy nasz chrzest w czwartek.
A tak jsem se rozhodl, že uděláme první křest ve čtvrtek. Já byl vtedy druhým pastorem. Byl jsem tehdy druhým kazatelem. A prvním pastorem byl pastor Georg. Prvním kazatelem byl pastor Georg. Ten, o kterém vám mluvím, kterého nazvám. To je ten pastor, kterého, o kterém jsem se zmiňoval, jako ten blázen, který tam přišel k těm čtyřem babičkám. Stali jsme se velkými přáteli. Tak jsme se později stali velkými kamarády. Přijaznili jsme se věle, věle lát půjdu. A to naše přátelství trvalo mnoho, mnoho dalších let. Čtvrtek měl být nás první křest. Takže ve čtvrtek jsme měli tu slavnost křtu, první slavnost křtu. Prvních třech bratří. První tři bratři. Kdy Georg přijel ráno do našeho vězenského kostela. A když Georg ráno přijel do toho našeho vězeňského kostela, vězeňské církve. Jejich těla ležely na štotku naše kaplice. A jejich těla ležely uprostřed kaple. Pierwsze trzy osoby zostały zamordowane. První tři kandidáti na křest byli zavražděni. Náš kostel šel v přesledování. Naše církev vstoupila do období pronásledování. A moja milost v test. A to byl také test mé lásky. I začal jsem se bát. Byla to zkouška mé lásky, kdy jsem se začal bát. To je to, kdy mluví o odvaze do vás. A to je vlastně ten moment, kdy mluvím o odvaze. Nejsem mluvcem, který se ním může chválit. Nejsem mluvčí, který se může chlubit odvahou. Jsem ten, který tak s vámi může povědět, učíme se. Ale jsem ten, který spolu s váma můžu říct, že se učíme být odvážní. Kdy zabili prvních třech našich bratří. Takže když byli zabiti naši první tři kandidáti na křest, naši tři bratři. Náš kostel vyrůst do 26. Tak rychle naše církev se rozvinula na dalších 20 lidí. I křesťanstvo koštovalo. Ale to křesťanství něco stálo. Třeba bylo odvahy. Bylo třeba hodně odvahy. Do milosti třeba odvahy. Abychom mohli milovat, potřebujeme odvahu. Jestli chcete být lidmi milosti, pokud chcete být lidma lásky, do milosti třeba odvahy. Tak k lásce je třeba připojit odvahu. A do odvahy třeba milosti. A odvahu je třeba doplnit láskou. I dlatego bez Boha, bez Jezusa nic učinit nemůžeme. A proto bez Boha, bez Pána Ježíše nejsme schopni nic učinit. Kiedy później chrzcili jsme lidi. A později, když jsme křtili další lidi. To vám tak jako čekavostka chce povědět. Jenom taková zajímavost. Zawsze przestaliśmy mówić, kiedy będzie chrzest. Przestaliśmy informować ludzi o tym, gdy właśnie będzie sławność chrztu. I nigdy nam więcej nikogo nie zabili. Także w tej sytuacji nam już nigdy nikogo nie zawraździli. Zawsze nam tylko ich pobili. Wszystkie je jenom proste zbili. Ale nie zabili. Ale nie zabili. Nie wiem czemu zawsze przed chrzem chcieli ich zabić. Nie wiem czym to jest, ale wszystkie przed tą sławnością chrztu je wszystkie chcieli zabić. A kiedy my już człowieka ochrzciliśmy? A gdyśmy ochrzcili? To już nie chcieli go tak zabić. Już potem już nie chcieli nikogo zabić. Ale bracia płacili cenę. Ale i przez to tito bratři museli zapłacić cenę. Do miłości Boga trzeba było odwagi. K tej Bożej lasce było trzeba przypoić tu odwagę. Powiem wam tak jeszcze, że to był najlepszy czas naszego zboru. A musim rzec, że to była taka, to było takie najlepsze obdobie w naszej cyrkwi. Ja z młodego chłopca stałem się mężczyzną. Ja sam się promienił z młodego chłopca na muża. Moja żona widziała, jak się zmienia moje życie. A moja manżelka mogła widzieć, jak mój żywot się zmieni. Zacząłem rozumieć, że moja droga za Jezusem potrzebuje odwagi. A tak jsem začal chápat, že moje cesta za Ježíšem potřebuje více odvahy. Že naše manželství potřebuje odvahy. Že naše manželství potřebuje více odvahy. Že Bůh nás povolal razem na misie. Protože Pán Bůh nás spolu s manželkou povolal na misi. Byli jsme mladými lidmi. A my jsme tehdy byli velice mladí. Já pracoval na poště. Já jsem pracoval na poště. Pracowałem w ochronie poczty i roznosiłem listy. Pracował jsem jako ochranka na poście, ale také jsem roznášel poštu. A moja żona poszła do pracy do takiej fabryki tekstylnej. A moje manželka pracovala v textilní továrně. Byliśmy po ślubie 3 miesiące. A tak po svatbě jsme byli spolu asi 3 miesiące. I w piątek rano pojechałem w centrum naszego miasta Bielska-Białej, gdzie mieszkałem. A w pátek ráno jsem jel do centra města v Bielsko-Biała, kde jsem tehdy bydlel. I w centrum tam jeden kościół robił spotkania modlitewne o 6 rano dla wszystkich społeczności. A w 6 hodin ráno tam v tom Bielsko-Białe v jedné církvi byly takové modlitební setkání. I tam modlíliśmy się. A tam jsme se modlili. I chcę, żebyście mnie teraz dobrze zrozumieli. A teď chcę, abyście mnie dobrze pochopili. Ja nie jestem jakiś mistyk.
nejsem nějaký mystik, který ciągle coś słyszy. Který pořád něco slyší. Czy są tacy ludzie, co są ludzie, co mają więcej wizji dziennie niż prorok Daniel w całej życiu. Są lidé, kteří mají přes jeden den víc vizí, než měl třeba prorok Daniel přes celý svůj život. Já věřím, že Duch Svatý mluví. Ale já věřím, že Duch Svatý k nám promlouvá. I vtedy počulem, jak Bůh do mě pověděl, abym vyjechal do Rusy. Ale tam na tomto setkání jsem cítil, že Bůh mě povolává k tomu, abych jel do Ruska. V Rusy začala se perestrojka. A v Rusku v té době se začala perestrojka. A my byliśmy s ženou bardzo zakochani, začínaliśmy nové życie. A my, já s manželkou, jsme byli zamilovaní, začínali jsme nový život. I nie wiedziałem wtedy, że pierestrojka pierestroi też moje życie. A teraz jestem tuszeni, że pierestrojka takie znamena pierestrojku mojego żywota. Kiedy skończyła się modlitwa. A gdyśmy się wtedy modlili, a nasza modlitba była u końca. Ja jako młody chrześcijanin. Ja jako młody chrześcijan. Tak nie bardzo wiedziałem, co z tym zrobić, co ja poczułem. Tak jsem nevěděl přesně, co mam udělat z tym pocitem, który jsem wtedy miał. Do Rosji. Do Ruska? Sami komuniści. Tam jsou sami komunisté. Stálem i tak zastanovávám se, co robiť. A tak jsem se postavil a uvažoval jsem, co mám dělat. I potřeb do mě vtedy pastor. A přišel ke mně pastor. Položil mi ruku na rameno. A tak mi položil ruku na rameno. I mluví synu. A říká, synu. Bůh ti pověděl, že bys jechal do Rusy. Bůh ti řekl, že máš jet do Ruska. A mi pověděl, že bym ti pověděl, že to od něho. A mě řekl, abych ti řekl, že to je od něho. I že bys se nebal. A aby ses nebal. Bądź odvážný. Buď odvážný. Posedl jsem do práce. Tak jsem šel do práce. I myslím, jak já to žádný povím. A tak jsem uvažoval, jak to teď řeknu manželce. Tylko co 3 měsíce temu jsem ji vzala. Ještě před 3 měsíci, jsou to jenom 3 měsíce, co jsme se vzali. Ludzie ją ostrzegali, že bierze szaleńca. A víte, lidé ji varovali, že si bereš Mirka Kulce. To bude už biedno. Že to bude těžké. Že to chlapče vyciągne nevědomo kde. Že nevíš, kam tě vytáhne. I teraz po 3 měsíce po ślubie ja mam powiedzieć, že wyjeżdżamy do Rosji. A teď 3 měsíce po svatbě mám říct, že vyjíždíme, že jedeme do Ruska. Ludzie mówili, że trzeba se kupić mieszkanie, meble i auto. Protože lidé říkají, když se vemete, tak je třeba koupit byt, pak je třeba koupit auto. A já si vyberám do Rusy. A já si balím kufry a jedu do Ruska. Pojechałem wtedy do pracy po moją żonę. A tak jsem jel do práce pro svou manželku. Tak spokojně do niej podchodzę. A tak klidně se přiblížím. I mówię, stój mocno, bo ci coś powiem. A říká mi, zastav se. Stůj pevně, drž se, protože teď ti něco chci říct. Ona mi odpověděla. A ona mi odpověděla. Bůh ti kazal jechat do Rusy. Bůh ti řekl, že máš jet do Ruska. Kdy ty pojedeš, já pojedu s tobou. A kdy ty pojedeš, tak já pojedu s tebou. Ostatně 25 let je tam, kde já jsem. A je to pravda. Posledních 25 let mého života manželka je se mnou tam, kde jsem i já. Ani měla při mě łatwego życia. A neměla lehký život se mnou. Bo byť misionářem ne zawsze jest łatwo. Protože nevždycky je snadné být misionářem. Naše pierwsze dziecko wychowało się w samochodzie. Naše první dítě vyrůstalo v autě. I bawiło się w autobusie przystosowanym do mieszkania. Hralo si v autobusu, který byl přizpůsoben jako k bydlení. Ale vyrušiliśmy. Ale vyrazili jsme na cestu. Miłość. Láska. Tam trzeba odwagi. Je třeba k tomu odvahu. Odvaga. Odvaha. Tam trzeba miłości. Odvaha, ta potřebuje lásku. Miłość jest spójną doskonałości, mówi Biblia. Protože láska je vede k dokonalosti. I Bůh nás povoluje. A Bůh nás povolává. Bůh má coś dla ciebie. Protože Bůh má i něco pro tebe. I vím, že přišedłeś tutaj na ten seminář o odvaze. A věřím, že jsi přišel tady na tento seminář o odvaze. I chcę ci powiedzieć, miej odwagę. A já ti chci říct, abys byl odvážný, abys byla odvážnou ženou. Do miłości. Odvážnou k lásce. Odvážný mężem i żoną. Abys byl odvážným manželem, odvážnou ženou. Odvaga do miłości. Odvaha k lásce. Může změnit jiných. Může měnit jiné lidi. Mówiłem wam, że potem nasz kościół miał 26 ludzi. Zmienił sam się o tym, że po te ciężkie
době naše církev vzrostla do počtu 20 lidí. Potom přežiliśmy wstrząsające przeżycia, może o których powiem później. Pak jsme měli takové velice těžké zkušenosti, o kterých se možná podělím později. Ale po jakimś czasie nasz kościół liczył ponad 300 ludzi. Ale po nějaké době ten náš zbor se rozrostl do asi na 300 lidí. Byliśmy pierwszym kościołem więziennym w Związku Radzieckim. Byliśmy prvním jakoby vězeňskou církví v Rusku. Który założył szkołę biblijną. Który założył biblijską szkołę. Były już inne kościoły w więzieniach. Jiné církve také působily ve vězení. My byliśmy pierwsza, która wysłała misjonarzy. Ale my jsme byli první, která vyslala misionáře. Którzy wychodzili z więzienia jako wyuczeni pastorzy. To znamená, że więźni, gdyż wychádzali z więzienia, gdyż opuścili więzienie, tak to byli wystudowani, wzdzielani pastorzy. Mamy dziś zbory na Syberii. Na Sibirii są dnes církve. I na północy Rosji. Na severu Ruska. Założone przez ludzi, których świat przekreślił. Które były założone lidma, które świat odsunął mimo. Trzeba mieć odwagę do miłości. A je trzeba mieć odwagę k lásce. I odwagę trzeba mieć też do przebaczenia. A je trzeba mieć také odwagę, abychom mieli sílu odpustit. Może nosisz w swoim sercu. Można we swym sercu nosisz. Coś, co zrobił ci ktoś. Nieco, co ci niekto udzielał, w jakim sposobem ublížil. Może ktoś cię mocno skrzywdził. Można ci niekto hodnie ublížil. Miej odwagę wybaczyć. Miej odwagę tomu człowieku odpustit. Mój przyjaciel Walery. Mój przyjaciel Walery siedział za morderstwo. Siedział w base za wrażdu. Został trzecim pastorem naszego zboru. A tento człowiek se stał trzecim kazatelem naszego zboru. Kiedy wyrosliśmy ponad 200 ludzi. Gdyż już ten nasz zbor miał więcej niż 200 ludzi. Wiecie, jak się Walery nawrócił? A wiecie, jakim sposobem se obrátil mój przyjaciel Walery? Obrabowali mieszkanie w Sankt Petersburgu. W Sankt Petersburgu mu wykradli byt. On rabował. On wykradł byt. Na 10. piętrze. Na 10. poschodzi. Przez dach weszli do domu. Przez strzechu wnikli do wnitrz, do bytu. Przez balkon po prostu przez dach weszli. Przez balkon po strzesie. Myśleli, że nikogo nie ma, mocno obserwowali to mieszkanie. Myśleli si, że tam nikto není, protože sledovali ten byt. I mieszkało tam młode małżeństwo. A tam w tym bycie bydlał młody małżeński par. Świeżo po ślubie. Hned po svatbě. On był Niemcem, ona Ruska. Był to Niemiec, ona była z Ruska. No, właściwie ruskim Niemcem. Takim ruskim Niemcem. No. I planowali wyjechać do Niemiec. A planowali, że pojedą do Niemiecka. Mieli w domu sprzęt stereo, ekspres do kawy, odkurzacz. Że wszystko mieli w tym bycie. Mieli tam stereo system, wysawacz, zarządzenie na kawę. A to były rzeczy, które wtedy nie było jeszcze w Rosji. To były takowe rzeczy, które nie były dostępne w Rusku w tejto dobie. Walery z kolegą rozbili się kierami drzwi od balkonu. A Walery z tym kamaradem sekerą rozmlatili drzwi, które wedli do bytu z balkonu. Weszli do tego mieszkania. A wstąpili do wnitrz, do tego bytu. Okazało się, że ta młoda para nie wyjechała do Niemiec, spali w środku, byli. A zistili, że ten młody małżeński par jeszcze nie odjechał do tego Niemiecka, że tam byli uwnitrz. Jego kolega tą siekierą uderzył tego mężczyznę w głowę i mu rozbił całkowicie głowę. I ten jego kamarad sekierą praścił toho muže do głowy, a úplně mu rozmlátil hlavu. Na miejscu trup był. Tak na místě zemřel. Valery uderzył tą dziewczynę tutaj, w tym miejscu w głowę. Valery zase uhodil tu dívku tady do hlavy. I poprawił jeszcze w plecy. A jeszcze jej přidal jednu ránu dozad. I obrabowali to mieszkanie. Pak vyčistili. Wykradli cały byt. Potem rabowali mieszkania w całym oblasti, województwie Sankt Petersburga. A pak wykradali dalsze byty w całej tej oblasti Sankt Petersburga. Aż któregoś dnia go aresztowali. Aż jednego dnia był wzat do więzienia. I stanął przed sądem. A był postawen przed sąd. I sąd wezwał świadków. A sądce pozwał do wnitř świadki. I Walery był bardzo zdziwiony. A Valery byl velmi překvapen. Kiedy zobaczył tą dziewczynę. Když uviděl tu mladou ženu. Byl pewny, že ją zabil. Protože si byl jist, že ji zabil. Ale ona została wezwana, aby świadczyć przeciwko niemu. Ale ona byla přizvána k tomu soudu, aby proti němu svědčila. Z ogromną blizną na twarzy, uszkodzonym okiem. Měla obrovskou jízvu na čele, měla
poškozené oko. I do konce života měla čerpět na bůl hlavy. A do konce života měla trpět bolesti hlavy. Byla 22-letnou vdovou. Byla 22-letou vdovou. I sędzia dal jej głos. Takže soudce jí dal hlas. I Valery uslyšel coś, čego nikdy neuslyšel. A Valery tehdy uslyšel něco, co už nikdy potom neslyšel. Povedala, co zrobil. Ona řekla, co udělal. A potom povedala do něho. A pak mu nakonec řekla. Vybačám ti v jménu Jezusa. Odpouštím ti ve jménu Ježíše. Vybačám ti smrt mojego męża. Odpouštím ti smrt mého manžela. Vybačám ti bůl mojej głowy. Odpouštím ti bolest mé hlavy. Všechny moje łzy. Všechny moje slzy. Buď volný. Buď svobodný. I věz, že Jezus tě vykolá. A věz, že Ježíš miluje i tebe. I Bůh chce ti vybačit to, co zrobiłeś. A že Pán Bůh ti chce odpustit to, co si učinil. Valery pověděl mi później. A Valery mi potom později řekl. Že myslel, že to je jakaž chora psychicky. Že si myslel, že ta dívka je asi není v pořádku psychicky. Ale kdy podešla i podala mu rękę. Ale když k němu přišla a podala mu ruku. Věděl, že spotkal kogoś, kogo nikdy včasně neviděl. Tak si uvědomil, že opravdu setkal někoho, člověka, kterého nikdy předtím nesetkal. Wiele lat później v kolonii karnej. A mnoho let později, potom v té trestní kolonii. Jeden z nás zapytal, kto chciałby przyjść za Jezusem. Jeden z nás se zeptal těch vězňů, kdo z nich by chtěl jít za Ježíšem. I druhé pytanie, které zadaliśmy. A druhou otázku, kterou jsme položili. Kto chciałby zostać chrześcijaninem? Byla, kdo by z vás chtěl zůstat křesťanem? Kto má odvahu pójść za Jezusem? Kdo má odvahu jít za Ježíšem? Wtedy Valery vstal i vyšel na środek. A tehdy Valery se postavil a vyšel dopředu. Powiedział do nás, já nevím, kým jsou křesťané. A řekl nám, já nevím, co to jsou za lidé, křesťané. Já nevím nic o Bohu. Já o Bohu nic nevím. Vím o Lenině. Já vím to hodně o Lenině. O Stalině. To byl Stalin. Celé życie v Konsomole i v vězeních byłem. Celý život jsem strávil v Konsomolu, ve vězení. Nevím nic o Bohu. Ale o Bohu nic nevím. Ale vím, kdo to jsou křesťané. Ale vím, kdo to jsou křesťané. Bo spotkávám jednoho z nich. Protože jednoho takového křesťana jsem potkal. I chce teraz ním být. A já se také chci stát takovým křesťanem. Chci ti povědět, měj odvahu vybačit. A tak ti chci říct, abys měl odvahu odpustit. Tvoje vybačení. Protože to tvoje odpuštění pově více o Ježíši než tvoje slova. Řekne toho o Ježíši mnohem víc než tvoje slova. Vybačení ne tylko učiní tebe lepším křesťanem. Protože odpuštění tě nejenom učiní lepším křesťanem, ale učiní jiným svědectvo. Ale je to i mocné svědectví pro jiné. Třeba mít odvahu do milosti. Je třeba mít odvahu k tomu, abychom milovali. Třeba mít odvahu do vybačenia. Je třeba mít odvahu k tomu, abychom mohli odpustit. Třeba mít tež odvahu do pravdy. A je třeba mít odvahu k tomu, abychom mohli mluvit pravdu. Možná myslíte, že máte před sobou jakýgoš pastora, který zawsze bardzo kochal Boga. Možná si teď myslíte, že před vámi stojí nějaký pastor, který vždycky miloval Boha. Pár let temu. Před několika lety. V 2007 roku. V roku 2007. Zahorovávám na zapálení mozku. Jsem byl nemocný na zápal mozku. Byl už vtedy pastorem. Ne zápal mozkových blán, ale zápal mozku. Už tehdy jsem byl pastorem. Skončil jsem budovat kostel na vschodní Polsce v Chełmie. Byl jsem skončil budovat církev nebo společenství v Chełmu. Náš kostel začal rosnout. Naše církev v Chełmu v Polsku začal růst. Každého roku měli jsme chřty. Každým rokem jsme měli slavnost křtu. I tak bardzo byłem zajęty pracą dla Boga. A tak jsem byl zapojen do služby Bohu, že zapomněl, že Boha ještě trzeba kochać. Že jsem zapomněl na to, že Boha ještě k tomu všemu mám milovat. Jeśli mnie miłujecie, przykazań moich przestrzegać będziecie. Że jeśli mnie milujete, budete dodržovat moje přikázání. Kiedy choroba położyła mnie do łóżka. Ale když tehdy ta nemoc mě skolila a zůstal jsem ležet v posteli. Nechci vám opovědat celého průběhu choroby. Nechci vám tady líčit celý průběh té nemoci. Nechci vás tím nudit. Nechci vás tím nudit. Lékaři pomylili se s lékami. Ale došlo k chybě, že lékaři si spletli léky. Ještě bardziej gorším stanie bylo. A tak vlastně ty špatné léky mě přivedly ještě do horšího stavu v té nemoci. Dostávám ještě depresi.
začal jsem trpět depresemi. I přičepili se jiné choroby. A k tomu se připojily ještě další nemoci. I věděl, že to je konec. A tak jsem věděl, že to je můj konec. Spędziłem w łóżku kilka miesięcy. A tak jsem strávil v posteli několik měsíců. Moje malutka córeczka, najmłodsza moja córka, przychodziła i chciała często z tatą się bawić. Moje nejmladší dcera vždycky ke mně přicházela a chtěla se bavit se svým otcem. Já neměl sílu nawet do kuchni albo do łazienki zajść. Ale já jsem neměl sílu se postavit a zajít do kuchyně nebo do koupelny. Z powodu sterydów, które brałem. Díky těm sterydům, které jsem užíval. Byłem takich rozmiarů, že už chodit nemohl. Jsem byl velice rozměrný, že jsem se nemohl ani pohybovat. Už neměl čeho ubrat na sebe. Ani jsem neměl si co na sebe vzít, jsem byl tak mohutný. Jedné spodně tylko, které byly taky duże. Měl jsem jenom jedny kalhoty, které byly obrovské. Že mohl se nimi ovinout. Že by se mohl nějak obmotat. A jak vidíte, na anorektika nevyglanda. A vidíte, anorektikem dnes nejsem. Tragicznym stanie byłem. Także był sam w takowym tragickim stawu. I wieczorami moja żona przychodziła sprawdzać, czy żyje. A każdy wieczór moja mężelka przychodziła za mną, aby zistila, zda jeszcze żył. Przyszedł dzień, kiedy w nocy myślałem, że już to ta ostatnia, że umrę. A przyszedł taki dzień, gdy właśnie już sam tak czuł, że to jest mój ostatni dzień, że teď już będę umierać. Ze szpitala puścili mnie do domu. Już mnie propustili z nemocnice. I ležel v pokoju. Jsem ležel tam ve svém pokojíku. I pevného dne došlo do mě také slovo. A jednoho dne jsem pak uslyšel takové slovo. Čítal jsem to slovo. To, které jsem četl. Jestli kdo z vás chorý, nech vezve starších. Slovo, které jsem četl, ve kterém je napsáno, že pokud někdo z vás je nemocný, ať přivolá starší. Já vezvám starší. A tak jsem přizval starší. To byl cud, jak to se stalo. Tož. To vlastně byl to celé všechno, to byl velký zázrak. Ale ne o tom chcel vám dziś povědět. Ale nechci o tom mluvit. Chci povědět o tom, že nic nepomagalo. Chcel bych jenom říct o tom, že vlastně nic nefungovalo, nic mi nepomáhalo. I věděl, že přijde mi se požehnat životem. A tak jsem věděl, že se budu muset rozloučit se svým životem. Kteréhož dne Duch Svatý začal do mě mluvit. A jednoho dne Duch Svatý začal ke mně mluvit. I pokázal mi moju pastorskou pychu. I ukázal mi na mou kazatelovou pastorskou píchu. Že ta pastorská pícha je taková ładna s křížikem. Že vlastně ta pastorská pícha, to je taková ta pěkná pícha, taková, na které ještě křížik můžeme uložit. Bůh mi pokázal, že jsem plotkářem i oščercem. Bůh mi ukázal, že jsem, že pomlouvám. Že jsem pomlouvačný, že pomlouvám. Víte, v ilu já plotkách brám udělal? Víte, v kolika pomluvách jsem měl svůj podíl. Víte, jaké já řeči umím o lidech mluvit? Víte, jaké věci jsem byl schopen říkat o jiných lidech? A všechno to provázal s kostelem. A přitom všem jsem byl člověkem, který vede církev. I Bůh ten kostel blagoslavil. A Bůh žehnal tuto církev. I mi se vydávalo, že všechno je v pořádku. A mně se zdalo, že všechno je v pořádku. Ale když třeba bylo Božího cudu. Ale když jsem potřeboval, aby se ukázala Boží moc, Boží zázrak. Čulem, že přemíjám. Tak jsem cítil, že to nějak nepřichází, že odcházím. Víte, co tedy zrobiłem? A víte, co jsem tehdy udělal? Povedělám vám, že třeba mít odvahu do pravdy. Řekl jsem vám, že potřebujeme odvahu k tomu, abychom mluvili pravdu. Vezvám moju ženu. A tak jsem přizval svou manželku. I povedělám jí, že jsme s sobou tyhle let. A řekl jsem jí, jsme spolu už tolik let. Vychovujeme čtyřku našich dětí. Vychováváme čtyři děti. Já vím, že přichodí mi odejít. A já cítím, že budu odcházet. Modlí se o uzdravení, ale nepřichází. Modlím se o uzdravení, ale uzdravení nepřichází. Čuje dzisiaj. A dnes cítím, že musím ti vyznat moje hříchy. Že ti musím vyznat svoje hříchy. Já nemluvím, že to tak musíte vy zrobit. A já neříkám, že to tak musíte vy udělat. Vy možná nemáte v ogóle takých problémů, jak protože možná vůbec nemáte takové problémy, které jsem měl já. Možná se nezajmujete plotkami, gupotami, tak jak já se zajmuji. Možná to není váš problém, se nezajímáte o pomluvy a podobné věci, které jsem já dělal. Ale v strašný způsob Duch Svatý mě začal o tom překonávat. Ale tento den Duch Svatý mě velice o tom začal
z toho usvědčovat. Že je zvěle rzeczy, co go zasmuca. Že je v mém životě mnoho věcí, které ho zarmucují. Víte, kiedy Bůh do vás přichodí, to po to byste žili, a ne abyste umarli. A víte, když Bůh vám přichází, tak vám přichází proto, abyste žili, ne abyste umírali. I zrozumte mě dobře. A takže pochopte mě správně. Já neměl hřechů takých, že měl jakou jinou, nevím, kobětu. Neměl jsem hřích toho typu, že bych měl nějakou jinou ženu. Albo nevím, vodku za úzkým schovám. A nebo že bych měl nějakou vodku za posteli. Já měl tam křesťanskou pychu. Já jsem měl takovou tu křesťanskou pýchu. Ten křesťanský rodzaj plotkarstva, ošerstva. Takový ten křesťanský druh pomluv. Ten religijný rodzaj twardości. Takovou tu náboženskou zbožnou tvrdost. Ponieważ Boże sukcesy wziąłem za swoją chwałę. Protože ty úspěchy na to, v tom Božím království jsem připsal ke své vlastní chvále. I začal vyznávat moje grzechy mojej żonie. A tak jsem začal vyznávat své hříchy před svou manželkou. Powiedziałem jej, ilu ludzi zranilo. A tak jsem jí řekl, kolik lidí, kolika lidem jsem ublížil. Ilu ludzi bardzo grubo z nimi rozmawiałem. S kolika lidma jsem mluvil velmi hrubě, tvrdě. S těma lidmi bardzo brutálně se rozprávím. S kolika lidma jsem se, ke kterým jsem se zachoval velmi tvrdě, brutálně. Bytě kapelánem vězenným spravilo, že měl bardzo tvrdé srdce. Protože když jsem byl vězeňským kapelánem, tak toto způsobilo, že jsem měl takové tvrdé srdce. I neuměl vlastně s tím před pánem postoupit. A tak jsem nevěděl, jak to vlastně vyřešit před pánem, co dělat. I povím vám tak, nenamávám vás všech, byste tak zrobili. A chci říct, že vás nějak tady nepřemlouvám k tomu, abyste to všechno dělali tak, jak já. To možná zrobit tylko vtedy, kiedy náš małżonek jest dojrzałym chrześcijaninem. No to můžete udělat jenom tehdy, pokud váš manžel nebo manželka je dospělým nebo dospělou křesťankou. Moja žena je godným dojrzałym chrześcijaninem. A moje manželka je dospělou křesťankou. Věděl, že ona nikdy mi toho nerzucí v tvář potom. A jsem věděl, že ona mi to nikdy nebude vyčítat. Ale já věděl, že musím to povědět. Ale cítil jsem, že jí to všechno musím říct. I ona odpověděla tylko jedno zdanie. A ona mi tehdy odpověděla pouze jednou větou. Odpuštím ti v jménu Jezusa. Odpouštím ti ve jménu Ježíše. I pošadlím spát. A pak jsem odešel spát. Na druhý den v klinice měl badání. A na druhý den jsem šel do nemocnice, do kliniky, tam jsem měl další šetření. I můj lékař přišel s velkými očami. I pamatuju, můj lékař se vrátil s otevřenýma očima, údivem. Sluchaj, je poprava. A říká, poslouchej, je tady velká změna. Ty zdrověješ. Zlepšení, tady choroba se cofá. Ta nemoc ustupuje. Chci ti povědět, možná sedíš dzisiaj tutaj na tej sali. A chci ti říct, že možná někdo z vás, kdo tady sedí, v této místnosti. Přišel jsi sluchat o odvaze. A přišel si tady poslouchat o odvaze. Měj odvahu do pravdy. Tak tě chci povzbudit, abys měl odvahu k pravdě. A doświadczyš tego, čeho nemůžeš doświadczyć. A můžeš okusit něco, co si doposud nebyl schopen okusit. Miałem už viac nie mówić. Možná jsem už neměl víc mluvit. Tak mluvím jak teraz. Tak nějak? Tak mluvím, jak bych měl jazyk podměněný. Tak mluvil jsem tak, jak bych měl nějak zamotaný jazyk. Nemohl jsem dobře mluvit. Nebyl jsem schopen mluvit. Slina mi kapala. Slina se mi lila tady z koutku. Měl uškozené oči. Měl jsem poškozené oči. Srdce i vodřobe. Játra, srdce. Nemohl všechno jíst. Nemohl jsem všechno jíst. Pověděli, že už nebudu mluvit i pravděpodobně nebudu jezdit samochodem. Lékaři mi říkali, že už nebudu schopen normálně mluvit, že nebudu moci řídit auto. Lékař pověděl, že jestli skončíš nevidomý na vůzku invalidském, nazvěme to cudem. A řekl také doktor, že pokud skončím na invalidním vozíku, tak to vlastně už bude zázrak. Nejsem na vozíku. Ale vidíte, nejsem na vozíku. A víte, kdo dzisiaj přijel tu samochodem? A víte, kdo tady řídil auto, když jsme tady přijeli? Ne on, já. Ne tady on, ale on. Měj odvahu do pravdy. Takže měj odvahu k pravdě. Za cudami nemusíš běhat. Zázraky nemusíš vyhledávat. Nemusíš nevědomo, jak za nimi kdeš chodit. Nemusíš za něma někde běhat, chodit. Každý cud, který Bůh má dla tebe v pláně. Protože každý ten zázrak, který Bůh pro tebe připravil, má v plánu. Stane ti se, když spotkáš živého Jezusa. Se ti
okusíš tento zázrak, když budeš mít to skutečné setkání s Ježíšem. Moje spotkání vymagalo pravdy. A to mé setkání s Ježíšem vyžadovalo pravdu. A moja pravda vymagala odvahy. A ta pravda zase vyžadovala odvahu. A moja pastorská pycha bála se toho. A moje pastorská pícha měla z toho hrůzu. Zdeciduj se na odvahu. Takže rozhodni se pro svou odvahu. To je, víte, když člověk se zgubí. Víte, když člověk je ztracen. To choć by měl nejlepší mapu. To i kdyby měl tu nejlepší mapu. To nikdy nezajde. Tak nikdy nezajde. Dopóki jednej rzeczy się nie dowie. Dokud se nedozví jedinou věc. Kde já naprawdę jestem. A to, kde vlastně je moje momentální pozice. Žádná mapa ti nepomůže, jak nevíš, kde jsi. Pokud nevíš, kde jsi momentálně, tak ti žádná mapa nepomůže. Žádná Biblia ti nepomůže. Ani Bible ti nepomůže. Žádný překlad ti nepomůže. Ani žádný překlad Bible ti nepomůže. Až nebudeš věděl. Dokud nebudeš vědět. Že stanuješ v pravdě před Bohem. Že si stanu v té boží pravdě. To je místo odvahy. A to je vlastně místo, kde potřebujeme odvahu. To je místo počátku. To je určité počáteční místo. Milost potřebuje odvahy. Místo začátku, protože láska potřebuje odvahu. Milost musí mít odvahu. Láska musí mít odvahu. Přepačení potřebuje odvahy. Odpuštění potřebuje odvahu. I pravda potřebuje odvahy. A také pravda potřebuje odvahu. Neblokuj tego dzisiaj. Takže neblokuj to ve svém životě dnes. Dzisiaj jesteśmy na fajnej konferencji. Vím, že dneska jsme na takové dobré konferenci. Máme křesťanskou mínu numer 7. Máme takový ten křesťanský výraz tváře číslo 7. Aleluja. Aleluja. Ale potom vracáš do domu. Ale potom se vracíme zpět domů. Sundáváme masku, zavěsíme na hřebík. Bolí tě duša. A máme bolest v duši. Bože, jestli jesteš. A říkáme, Bože, pokud jsi. Ne, Bože, já vím, že jesteš. A říkám, ne, Bože, já vím, že ty jsi. Bože, tak potřebuje tvojeho cudu. A můžu se modlit, Bože, potřebuju tvůj zázrak. Potřebuje tvoje volnosti. Potřebuju tvoji svobodu. Poznáte pravdu. A je napsáno, poznáte pravdu. A pravda vás. Nebuď nevolníkem. Takže nebuďte otroky. Nebuď otrokem. Časami pravda potřebuje odvahy. Někdy pravda potřebuje odvahu. Často, kdy je v našem kostele Večeře Pánská. A často, kdy máme slavnost Večeře Páně v naší církvi. Všichni lidé uročiště stojí. Všichni lidé stojí zbožně. Kostel v Grudku nie je jakýž ogromný. Náš zbor v Rádku není nějak velký. No ale jakýž 200 lidí stojí. Ale 200 lidí tam může být. Stojí. Všichni stojí. I víte, co zawsze jim mluví? A víte, co jim vždycky říkám? Bo oni tak pěkně uročiště v neděli stojí. Oni tak stojí, tak dobře. Ladně ubraní. Jsou pěkně oblečení. No víš, ty máš s kýmž což ne tak. Ale mluvím, že pokud máš něco vůči někomu, jíď. Tak jdi. To nic, že se na tebe páčou. A to nevadí, že se někdo na tebe bude dívat. Nech se páčou. Ať se dívá. Oni když umrou. Jste někdy zemřou. Ty tež. A ty tež zemřeš. Ale je ktoś, kto páči. Ale je někdo jiný, kdo se dívá. Ktoś ještě by nebude směl. Je někdo jiný, který se nikdy nebude smát z tebe. Iď podejď do tej osoby. Takže jdi k této osobě, k tomuto člověku. Přečívko, který mluvíš. Vůči kterému si něco řekl. Přečívko, kterému plotkováš. Vůči kterému si, kterého si třeba pomlouval. Přečívko, kterému se zluštíš. Na kterého se zlobil. Jíč je pojednaj. Jdi a pojednejte se. Vělu toho neslyšu. A moc toho neslyší. Ale ti, co uslyšeli. Ale ti, kteří slyší. Bůh dal jim sílu. Tak Bůh jim dává sílu. I vidí, jak se změňají. A vidí, že tito lidé se mění. Pravda potřebuje odvahy. A to je proto, že pravda potřebuje odvahu. Nevím, že toho spodíváte se na seminárium o odvaze. Nevím, jestli to je to, co očekáváte od semináře o odvaze. Já jsem za glupý na psychologii. Já jsem moc blbý na to, abych tady mluvil o psychologii. Studoval jsem 3 léta. Před nějakými roky jsem ji studoval. Ale ještě hlubší jsem i vtedy. Ale teď jsem ještě hloupější než předtím. Čiže já jsem prostým člověkem. Jsem prostý, obyčejný člověk. Vychovávám se v hotelu robotničem. Vyrůstal jsem v robotnickém hotelu. Jsem synem alkoholika. Jsem synem otce alkoholika. Studia skončil jen dopěro po navrucení. A studia jsem ukončil až po svém obrácení. Teologie je s mojou pasionou. A jsem nadšen pro teologii. Kocham se učit. A
miluju se učit. Moja biblioteka má ponad 2500 książek. Moje knihovna má víc než 2500 knih. Lubię to. Miluju to. Ale moja siła i tajemnica. Ale moje síla a to tajemství je spotkání s Panem Jezusem. Spočívá v tom setkávání s Ježíšem Kristem. To je tvoja droga. A to je tvoje cesta. Já, tak jak mluvím, za psychologii jsem za glupý. Tak říkám, na psychologii jsem blbý. Já čítám dużo psychologii. Hodně o tom čtu. Lubię ją. A mám ji rád. Neponížám nauky. A nechci nějak tady zmenšovat význam vědy. Pevně wielu z vás tutaj jest dobrými psychologami. A věřím, že někteří z vás možná tady jste velice dobrými psychologi. Ale já vám dzisiaj chcę powiedzieć. Ale chci vám také říct. Že miłość, przebaczenie i prawda potrzebują odwagi. Odpuštění, láska a pravda potřebují odvahu. Bardzo zwykłej. Obyčejná věc. Také codzienny. Také takové každodenní odvahy. Według zegarka powinniśmy już kończyć. Takže pole hodinek bychom měli končit. I za chwilę ma być druga sesja. A ma być potom další přednáška. A teraz miałby być jakiś czas na pytania. A teď máme mít nějaký čas na otázky a odpovědi. Nie wiem, czy będę znał na nie odpowiedź. Takže nevím, jestli budu mít odpovědi na všechny otázky. Wiem jedno, że możecie zapytać o co chcecie. Ale wiem jedno, że możecie się zeptat na cokolwiek, co chcecie. Również możecie zapytać. Możecie się takie zeptat. Czy się o was pomodlimy. Abychom se o was mogli modlić. Może jesteś tu i potrzebujesz modlitwy. Można si tady ja potrzebujesz modlitwy. Chcę, żebyś wiedział, że możemy się o ciebie modlić. Także chcę, abyś wiedział, że pokud chcesz, tak se możemy za tebe modlić. Ale tak jak pisze w naszym tym grafiku. A tak tady jest napisane w tym rozwrhu. Że jest teraz czas na... Gdzie to jest? Aha, tutaj tego nie ma. No tak mi napisali, że mam dać czas na... Także czas na otázki. Ja. Jest jakieś otázki? No nie wszechny do gromady, co wy. Jeżeli nie ma żadnych pytań. Tutaj są żadne otázky. Mamy pół godziny. Tam jest otázka. Jo, je. Jo, ja se jenom zeptám, možná to není tak úplně k tématu, možná to trošku, jo, protože jste byl dlouho v Rusku, nebo několik let, nevím. 5,5 roku. A teď je tam taková ta situace, jako i jakoby politická, kde všichni musí držet tu pusu, že protože to mají rozhodnutího toho cara. Jak se to, nebo já jsem se chtěl zeptat, jak vidíte, co to bude vyvíjet, jestli budete čekat, až umře a bude to něco třeba jiného, nebo jak se, možná, že jsem úplně mimo mísu, ale chtěl jsem se na to zeptat. Já nevím, kde to, že půjde, to půjde. Putina jsem se chtěl zeptat, jak to vypadá, jak si, co si o tom myslíte. S Putinem, jo? Jako bratr řekl, že neví, jak se to bude vyvíjet. Vím, co se v kostelách děje. Vím, co se děje v církvi. Věle kostelů rosyjských, ukrajinských. Mnoho ruských a ukrajinských církví. Zakládá společný post. Zahajují společný půst. Společnou modlitbu. Společné modlitby. I kostel okazuje se kostelem v godině průby. A církev dokazuje to, že je církví právě v té hodině zkoušky. Te kostely věří. Jsou to církve, které věří Bohu. I oni też wierzą, że to jest taki czas takiej polaryzacji. A takie wierzy, że jest to takowy uczyty czas polaryzacji. My jesteśmy oblubienicą Chrystusa. Jesteśmy tą Bożą niewiestą. I oblubienica chce się podobać tylko oblubieńcowi. A ta niewiesta se chce líbit pouze swemu ženichowi. A rozpustnica chce się podobać wszystkim. A ta lekka żena se chce líbit wszem. I kościoły ruskie i ukraińskie razem się modlą. Takže ty ukrajinské a ruské církve se modlí spolu. I wiele z nich vyměnilo listy modlitevné. A vyměnili si takové ty modlitební dopisy. Národ rosyjský je poddávaný strašné propagandě. Protože ten ruský národ je pod obrovským tlakem propagandy. Já mám ten přivílej, že znám dobře rosyjský jazyk. A mám takovou tu výsadu, že dobře znám rusky. I slouchám i rosyjských, i evropejských. A tak poslouchám ty ruské zprávy i evropské zprávy. Tak samo dobře mi se slouchá
Rusia 1, jak Fox News. Takže můžu poslouchat Rusia 1 a také Fox News. To jsou dva různé světy. A už z toho vím, to jsou dva různé světy. Já už nevěřím žádnému z nich. A nevěřím ani jednomu, ani druhému. Já vím, v co věřím. Vím, co věřím, komu věřím. Vím, že on je v drodze po svůj kościół. A vím, že on je na cestě pro svou církev. I byť možná přijde nám vejít v přesledování i vojny, nevím. A možná bude muset okusit něco z pronásledování a války. Ale nevím. To nic nového. Ale to není nic nového. Byli jsme v tom místě. Byli jsme na tomto místě. I přejdeme. A projdeme ní. Privátně. Soukromě. Myslím, že to se vyčíši. Soukromě si myslím, že se to jakoby uklidní. Že to ještě nie je tak, jak... Že to ještě není ten čas. Že ještě to asi ještě není ta doba, jak se říká, té velké války. Asi. Politicky to mluví. Politicky, jo, teď můj názor. Putin má věle do ztracené ještě. Myslím, že Putin ještě hodně může ztratit. Vím, že jako kościół povinni pamatovat jednu rzecz. Ale vím, že my jako církev bychom byli pamatovat na jednu věc. Nenávist do Putina zostavme světu. Že nenávist vůči Putinovi pronechme světu. A my přiděžme modlitve. A my se raději zapojíme do modlitve. I to je naše zadání. A myslím si, že to je naše úloha. Spotykáme se o... Takže další seminář je 15.45. Chtěl bych dalej kontinuovat. Dalej. Takže to sice má být jako první blok a druhý blok, ale bratr Mirek říká, že bude pokračovat. Tak to budou nové řeči. Ještě vás nezanudíme na směr, to můžete učit. Nové řeči. Čili budou to nové věci, ne že bude opakovat seminář, jako by tak to bylo, ale bude pokračovat v tom, co už bylo řečeno. Jo? Takže jak vás nezanudíme na směr, pokud jste se nenudili, tak prosím, můžete po přestávce se vrátit a přijít. Děkuji. Děkuji, že jste mě poslouchali.